kolegyně, vážení kolegové, já jsem rád, že jsem dostal prostor vám sdělit to, co se událo za posledních několik let v léčbě roztroušené sklerózy. Musím říct si dopředu, že to je hodně, aspoň my to tak vnímáme. A ta přednáška je koncipovaná tak, že bych vám ze začátku chtěl ukázat ve zkratce portfolio léků, které máme k dispozici. Potom jenom stručně o tom, jaké jsou cíle na základě toho portfolia, jejich účinnosti těch léků, jaké jsou cíle v léčbě roztroušené sklerózy. A na konci se dostaneme opravdu k tomu, co se událo za posledních několik let a kam jsme se posunuli v léčbě roztroušené sklerózy. Jak dobře víte, my máme léky takzvané první linie, kam patří zejména různě dávkované preparáty interferonu beta 1A či 1B, případně pegylovaného interferonu. Jsou to cytokiny, které modulují imunitní systém a snaží se ovlivňovat tu imunopatologickou reakci v rámci relapsremitentní formy roztroušené sklerózy. A do této skupiny řadíme i glatiramer acetát, což je oligopeptid, který původně byl vyvinut k tomu, aby se indukovala experimentální autoimunitní encefalomyelitida jako určitý experimentální vzorec roztroušené sklerózy u laboratorních zvířat. Jako poslední lék v této skupině je triflunomid, což je jediný perorální lék, který máme k dispozici. Tento lék funguje na základě blokády syntézy pyrimidinu de novo a díky blokádě určitého enzymu, který tedy se na tom podílí. Tyto léky můžeme využít v České republice ve dvou indikacích. První indikace je u pacientů po první demyelinizační příhodě, která je natolik závažná, že vyžaduje léčbu intravenózními kortikoidy a zároveň samozřejmě je nutné vyloučit jinou alternativní diagnózu. A samozřejmě je nutné stanovit takzvané vysoké riziko klinicky definitivně roztroušené sklerózy. Druhou skupinou pacientů, které můžeme léčit a splní indikaci k léčbě, tedy této biologické léčbě, jsou pacienti již s definitivní relapující formou roztroušené sklerózy. Jejíž aktivita je tak vysoká, že splní dva relapsy během dvou let, které musí být léčeny. Přičemž invalidita nesmí přesáhnout 4,5 stupně RSS. Tyto léky využíváme nadále u většiny pacientů po tedy stanovení diagnózy buď tedy už definitivní roztroušené sklerózy nebo po první demyelinizační příhodě. V případě jejich selhání přistupuje léčba druhé linie nebo také eskalační léčba a výjimečně se uchylujeme k užití léků z té eskalační skupiny jako první volby, zejména u pacientů, kteří mají hned nepříznivou prognózu od začátku onemocnění. Do toho portfolia nebo armamentária patří léky, které se liší významně svým mechanismem účinků a liší se i incizivním přístupem do zásahu do imunitního systému, což je posun v pohledu na léčbu roztroušené sklerózy. Mezi ty nejméně incizivní patří dimetylfumarát, což je molekula, která navozuje translokaci nukleárního faktoru 2 do buněčného jádra a to způsobuje buněční pochod, intracelulární pochod obdobný jako při stresové situaci. Tím je myšleno, že dochází k potlačení zánětlivých pochodů a vzniká určitá antioxidační ochrana. Druhou skupinou, kterou máme v této eskalační léčbě, jsou léky, které ovlivňují pohyb, migraci lymfocytů a zejména tedy nás zajímají ty aktivované, proliferované lymfocyty. Z těch nejstarších je to natalizumab, což je monoklonální protilátka, která zabraňuje průchodu lymfocytů do centrálního nervového systému díky blokádě integrinů, tedy povrchových molekul na povrchu lymfocytů. Fingolimod je lék, který dělá homing lymfocytů, to znamená určitý uzávěr lymfocytů v lymfatických uzlinách a díky tomuto efektu dochází k významnému poklesu lymfocytů v periferní krvi a díky tomu nemohou lymfocyty dále putovat do centrálního nervového systému.
Mezi ty nejvíce účinné léky, které máme k dispozici, jsou takzvané depleční léky. Jsou to léky, které usmrcují část buněk specifické imunity. Mezi ty nejvíce incizivní nebo s největším potenciálem je řazen alemtuzumab, což je monoklonální protilátka, která se váže na povrchový antigen CD52 a po navázání této protilátky dochází ke kompletní depleci T a B buněčné populace lymfocytů. Jako další lék z této skupiny, který působí trošku jiným mechanismem účinku, ten mechanismus účinku je kumulace fosforylované formy kladribínu v intracelulárním prostoru lymfocytů a na základě toho vzniká navození apoptózy, a tedy usmrcení těchto lymfocytů apoptózou, přičemž je taktéž redukovaná syntéza DNA jako vedlejší efekt tohoto léku. Poslední je více selektivní depleční lék. Jedná se o monoklonální protilátku proti povrchovému antigenu CD20, který vede k depleci B lymfocytů. Já bych chtěl říct, že tyto léky mají nepochybně vyšší účinek než ty léky v první linii. Jejich nevýhodou je méně příznivý bezpečnostní profil, zejména některých, kdy můžeme vidět jako nežádoucí účinky autoimunitního onemocnění nebo oportunní infekce. A velmi důležité je opravdu pečlivá surveillance pacientů, které léčíme těmito léky. Nevýhodou další je samozřejmě cena těchto léků. Na základě příchodu těchto velmi účinných léků jsem měl i přístup k cílům v léčbě roztroušené sklerózy. Původně to bylo ovlivnění četnosti a tíže relapsů a určité omezení, tedy progrese invalidity v budoucnu. Dnes se snažíme dosáhnout určitých konceptů, ke kterým bych se rád ještě dostal. Vývoj v léčbě roztroušené sklerózy vypadá na této časově ose a já jsem si pro vás připravil to, aby to bylo přehledné, abyste viděli, jak to tedy jednotlivé ty typy léků, jak přicházely do našeho armamentária. A nahoře jsem si dovolil vynést ještě to, co považuji za důležité, a to jsou tedy určité škály měření invalidity pacientů, jako je EDSS, Expanded Disability Status Scale, anebo Multiple Sclerosis Functional Composite. To, co bych rád řekl v té střední části své přednášky, jsou tedy cíle a jejich vývoj v léčbě roztroušené sklerózy. My jsme si na základě příchodu léku s tou vysokou účinností troufli navrhnout takzvaný koncept remise, nazvan Free of Disease Activity původně. První práce, která tento koncept vyslovila, byla publikována paní profesorkou Havrdovou v roce 2009 a jak vidíte, ten koncept je složen ze 4 základních pilířů. To znamená, pacienty v remisi, pokud nejsou přítomny relapsy onemocnění, pokud není progrese invalidity, nejsou žádné T2 vážené léze ani gadolinium enhancující léze. Tento koncept byl aplikován, protože nás zajímalo, kolik, jaká část pacientů to může splnit, tak se využila populace pacientů ze studie AFIRM, což byla registrační studie pro natalizumab. A zde můžete vidět, že 37% pacientů bylo schopno splnit tento koncept. Tedy ve dvouletém sledování bylo 37% pacientů v plné remisi podle tohoto konceptu. Čas pokračoval, tento koncept byl uchopen profesorem Giovannonym a přepracován na tzv. Koncept No Evidence of Disease Activity Free, kdy byly stanoveny 3 základní pilíře. 2 klinické, to je pacient bez relapsů a pacient bez progrese invalidity, a jeden složený pilíř magnetické rezonance, tedy pacient, který nemá aktivitu na magnetické rezonanci, nejsou přítomny té dovážené léze ani gadolinium enhancující léze. I profesor Giovannoni se svým týmem aplikoval tento koncept na určitou skupinu pacientů, což byli pacienti z registrační studie s kladribínem. A zde vidíte, že téměř 50% pacientů splnilo tento koncept v 96-týdenním sledování. A jako poslední cíl vám chci zatížit ve smyslu cílů v léčbě roztroušené sklerózy, je koncept No Evidence of Disease Activity 4. Jak vidíte, zde je jeden z těch pilířů vyměněn, a to jsou gadolinium enhancující léze,
a vyměněn za velmi striktní parametr, a to je roční úbytek mozkové tkáně. My víme, že to je velmi důležitý parametr, který bude nutno v budoucnu sledovat, protože velmi úzce koreluje s rozvojem invalidity našich pacientů. Obtížné bylo najít cut-off hodnotu, jak to někdy bývá, takže byly práce, které se rozcházely, ale posléze se podařilo najít cut-off hodnotu jako dvojnásobek průměrné hodnoty u zdravých lidí. Tedy 0,4%, méně než 0,4% úbytku mozkové tkáně ročně. I profesor Kapoš, který publikoval tuto práci, aplikoval ten koncept na určitou populaci pacientů a byli to pacienti ze studie Freedoms a Freedoms 2, tedy registrační studie s fingolimodem, a můžete vidět, že tento velmi náročný koncept splnilo pouze 20% pacientů ve dvouletém sledování. Pouze je otázka, jestli je správné slovo. Nicméně je třeba říci, že tento koncept No Evidence of Disease Activity 4 je velmi obtížně aplikovat do běžné klinické praxe z důvodu toho, že měření objemu mozkové tkáně není jednoduché jak ve smyslu dodržování protokolu pro stanovování celkového objemu, tak softwarového vybavení a náročnosti provádění jednotlivých vyšetření. Takže tou reálným cílem dnešní klinické praxi je No Evidence of Disease Activity 3. Znovu se vrátím ve zkratce k té časové ose, která ukazuje vývoj léčby roztroušené sklerózy. A já jsem tam přidal to, o čem jsem teď mluvil. To znamená koncepty plné remise onemocnění. A nyní se dostanu k té části, která předpokládám, že vás bude nejvíc zajímat, a jsou to tedy novinky v léčbě roztroušené sklerózy. Já můžu říct, a jsem velmi rád, že máme možnost léčit od roku 2018 progresivní formy roztroušené sklerózy, protože do té doby to byla značný nihilismus a velmi obtížná léčba, která byla založena zejména na symptomatické léčbě, rehabilitaci a případně ošetřovatelské péči. Dnes máme k dispozici první lék na léčbu primárně progresivní formy roztroušené sklerózy a jedná se o ocrelizumab. Pokud jste dobře poslouchali moji přednášku, tak jste postřehli, že tento lék je k dispozici i k léčbě relapsremitentní formy roztroušené sklerózy. Jedná se tedy o humanizovanou protilátku, která vede k depleci B lymfocytů. B lymfocyty, jak nejspíš víte, se diferencují do plazmocytů a tedy produkují imunoglobuliny, to jsme věděli, ale s pečlivou analýzou a výzkumem funkce těchto buněk se ukázalo, že mají velmi vysoký potenciál jako antigen prezentující buňky té lymfocytům a také jsou silnými producenty pro zánětlivých cytokinů. A co je velmi důležité, utvářejí germinální centra, takzvané ektopické lymfodní folikuly, na meningách v pozdějších fázích roztroušené sklerózy, což z pohledu terapeutického aktuálně činí největší problém, zejména u progresivních forem. Ocrelizumab můžeme využít tedy k léčbě dospělých pacientů s časnou primárně progresivní formou roztroušené sklerózy s ohledem na délku trvání onemocnění, stupeň disability a zánětlivou aktivitu prokázanou zobrazovacími metodami. A tím naše cesta nekončí. Přišel rok 2020 a my jsme dostali do rukou další lék, a to je lék na léčbu sekundárně progresivní formy roztroušené sklerózy. Jedná se o siponimod, což je analog fingolimodu, tedy léku, který máme k dispozici k léčbě relapsremitentní formy roztroušené sklerózy. Jedná se ale o selektivnější modulátor receptoru pro sfingozin 1 fosfát. Tento lék inhibuje výstup lymfocytů z lymfatických uzlin, což tedy zamezuje snižuje množství lymfocytů v periferní krvi a zároveň siponimod velmi dobře prochází hematoencefalickou bariérou a preklinická data ukazují, že má určitý protizánětlivý potenciál i uvnitř centrálního nervového systému. Siponimod tedy můžeme využít u dospělých pacientů se sekundárně progresivní formou roztroušené sklerózy a tedy aktivním progresivní roztroušenou sklerózou s aktivním onemocněním, které je doloženo buď relapsy, anebo tedy aktivitou na zobrazovacích metodách.
A poslední lék, který bych vám rád představil, je ofatumumab jako nejnovější lék v léčbě relaps remitentní formy roztroušené sklerózy. Jedná se o lék, který patří do skupiny tzv. Anti-CD20, tedy znovu zaměřeným proti povrchovému antigenu CD20. Jedná se o první úplně humánní protilátku, kterou máme k dispozici, která je aplikována subkutáně jednou měsíčně a je distribuována do cílových orgánů skrze lymfatický systém. Superiorita ofatumumabu byla jednoznačně prokázána proti aktivnímu komparátoru, což je teriflunomid, lék užívaný běžně v první léčebné linii, a to ve všech parametrech a významně. Ofatumumab můžeme tedy využít k léčbě pacientů s relabující formou roztroušené sklerózy s aktivním onemocněním definovaným buď klinicky nebo zobrazovacími metodami. Zde je tedy kompletní výčet toho, co jsem vám chtěl dnes ukázat, a nechtěl jsem vás ubíjet grafy a některými věcmi, které si myslím, že pro vás nejsou až tak záživné. Rád bych to shrnul tím, že jsem velmi rád, že jsem v době, kdy léčba roztroušené sklerózy velmi rychle pokročila a že máme k dispozici i léky pro progresivní formy, a to jak pro primárně progresivní formy, tak sekundárně progresivní formy roztroušené sklerózy, a že máme velmi široké armamentárium pro léčbu relaps remitentní formy roztroušené sklerózy. A jak jsem zjišťoval a procházel a připravoval jsem se na tuto přednášku, jsem velmi rád, že toto období nekončí. A zde můžete vidět stručný výčet toho, co se zkoumá aktuálně v rámci léčby roztroušené sklerózy. Chci upozornit, že se nejedná o plný výčet, je to jenom to, co jsem vybral. A pokud najdete stránku clinicaltrials.gov a dáte vyhledávání multiple sclerosis, tak vám vyjde vyhledávači více než 1000 studií, které probíhají aktuálně v rámci roztroušené sklerózy. Děkuji vám za pozornost a přeji vám hezký večer.